Kabuki Quantum Fighter je hra na NES, kterou si na přání objednal tady Martin. Takže jdeme na to. Já už to znám jako svý boty, protože to hraju, respektive nahrávám po třetí. Že dvakrát se mi nenahrál pořádně zvuk. Takže zkouším to po třetí, tak teď se to snad povede. Poprvé jsem to nedohrál, po druhý jsem to dohrál, jen tak tak, tak uvidíme, jak se mi to povede po třetí. Podíváme se na intro. Rok 2056. Někdo nebo něco? Se vlomilo do obranného, hlavního obranného systému. A blokuje přístup do záložního systému. Samozřejmě, pokud ten program ovládá naše nukleární zbraně, zbraňový systém, který, tak naše planeta může být změněna na hromadu šutrů asi v sekundě. Konflikt je nevyhnutelný. Ale máme tady nový image transfer systém, to je to lehátko tamhle. Právě teď bylo dokončeno, nebo vyvinuto. Vypadá jako, že to bude naše poslední naděje. Image transfer systém umožní lidský mysli, aby byla převedena na čistý binární data, nebo syrový binární data. Umožní to, dělá to, nebo umožní to cestovat jednoduše do počítačových obvodů. Ale ta konverze je kompletně netestovaná. Pokud lidská mysl bude změněna do surových dat, surových ne, jaká forma bude zkonstruována uvnitř počítače? Co změní, nebo jak změní psychiku? Nikdo neví. A to jsem já, Scott O'Connor. Muž vybraný pro tenhle nebezpečný úkol, neboli misi, kolonel Scott O'Connor. Dobře trénovaný tělo a duše. A znalost počítačového hardwareu a softwaru. Je perfektní volbou. Už jsem tam, už tam ležím. Teď nasává mě to tam do toho image transfer mašiny. Připravuje mě to pro cestu do procesu, na který se budu snažit zachránit svoji zemi, svoji civilizaci a svoje lidi. Tak, to je ono. Můžeme jít na to. Tak, jsem se dostal do toho programu, tam vypadám takhle. Můžu mlátit vlasama, skákat a tamhle ještě měnit zbraně. Já mám teďka jenom dvě. A když používám jiný zbraně než vlasy, tak mi tamhle to žere ty modrý čipy, který sbírám cestou. Nemůžu zabíjet nepřátelé, to jsou jako v tom počítači ty viry. A občas mi něco z nich vypadne, já si to můžu sebrat buď čipy nebo životnost. Tohle jsou čipy. Ne, přímo do toho jsem uskočil, no takhle trapně. Tak nevím, jak to dopadne teda. Tady půjdu asi spodem, půjdu na psa, on po mně teda bude zkoušet on utek z obrazu, no. Takže já můžu jít tady, ono mě to odsouvá.
Mám životnost a tady se můžu zavěsit. Tak, já to tady přeskáču teda vrchem. Asi jsem měl jít jinudy. Toho psa asi sejmu. Pojď. Dal mi nějaký čipy, tady můžu líst nahoru. Z toho nejde se skočit, ale jde z toho jenom spadnout. To je zajímavý. Tenhle ten nepřítel se mi nelíbí, protože... Přesně proto, protože jezdí skrz zdi. Ale naštěstí on je tady použitý asi tak třikrát v celé hře, takže... Co to dělá? Takže tady máme tohohle foukače, já ho teda sejmu. Na dálku, tou speciální zbraní. Tady mám zase přeskoky. Ale já tam tudy nechci, já budu tudy, protože potřebuji takhle zabít nějak. Já kdybych šel za ním, tak on, za něj, tak on se otočí. Samozřejmě, že bych ho mohl zastřelit tou speciální zbraní, já si ty čipy šetřím na bose. Co nejvíc. Tak, tohle bude dvě rány dobrý, ale já jsem se praštil tamhle nahoře o ty cirkulárky zubatý. A nesmím skákat tak vysoko. To je nebezpečný. Tak pojď, vrať se. On zdrhnul. A už je tady. Nic mi nedal. Takže tady se můžu zase vyhoupnout. Tady budu muset zřejmě tudy. Jo. A tady přeskákat. Ne, já bych mohl jít i spodem vlastně. Já jsem vždycky chodil spodem. Tady jdu horem, no. Je to bezpečnější. Ježíš, jsem se lék. Ale tamhle toho dole nemám rád. Ty mě vždycky bijou. Tak, no a tamhle už je myslím, že konec. Takže tam zdrhnu. No a teďka bude boss. Já se ho pokusím co nejvíc ustřílet. A potom ho domlátit, jenže on mě určitě zabije, protože mám málo životnosti. První boss a zabije mě, je to jasný, já to vím. On není nějak těžký, ale je takový otravný a ještě na něj pořád neumím pořádnou taktiku nějakou. No, tady Kung Fu. A teď bude házet oheň. A možná, když nebudu moc tady plašit, to nebude jako problém. Sakra, jsem se nechal tady spálit. No, možná už zabijím. I těma čipama. Do ní stačí jedna rána. Tak pojď. Já jsem si věřil, že jedna rána, jak to že ne? Do prči, co mě ještě zabije? No uf. Si řeknu, že do ní stačí jedna rána, uvěřím to sám sobě a pak to tak není. Ale neumřel jsem. Minule jsem umřel. I když jsem to potom dohrál, tak jsem umřel u prvního hlavního. Pozor. Vetřelec v oblasti programu. Obranný systém v oblasti 1 byl zničen. To jsem zničil já. To byl ten obranný systém. On pokračuje do oblasti 2. To jako já. Musíš najít přístupový bod. Okamžitě. A odříznout tu cestu, kudy tam jdou viry asi. A to říkám já teď? Ne, neříkám. To já dostávám novou zbraň. Energetický dělo. To je dobrý, to používám často, ale většinou si ho šetřím až na bose nebo na důležitý věci. To si můžu takhle tohle. Teď když to střelím, tak ono to letí přes celou obrazovku. Je to docela účinný, ale tohle to na jednu ránu nezabilo. Tyhle ty zubové, co mají jeden zub vepředu, tak ty jsou neškodný, takže na ně není potřeba nic plejtvat. Pak je tady trilobit.
strašně pomalu leze a nic nedělá. No, kdybych se ho dotknul, tak mě zraní. A tady je voda, která mě tlačí nějakým směrem, kterým teče. No, teď mi tady přijel tenhle ten motýl, nebo co to je? Pokud říká motýl, on je to asi pták. Tak když jsou tady ty chytáky, tak zřejmě budu muset jít horem, takže já tam rovnou jdu. Nedokázal jsem tady přeskočit, nejdu horem. A to z jednoho důvodu, já jsem byl otočený na špatnou stranu. No počkat, já nemusím skákat, já můžu zabít takhle tudy, tak. Tamhle ty tam nechám nalevo, ať si tam blbnou. Tak a teď já tady musím přes tyhle plošinky. Protože dole jsou všude bodáky. A tady mě ale odváží i mě ta cesta, ta voda mě odváží do strany. Tamhle je nepřítel, já ho sejmu. On stejně málo životnosti, takže asi brzo zařvu někde. Tak tady můžu jít. Tady musí spadnout a chytit se. Ježíš, jak to, že si chodí po bodácích? Nespravedlnost. Už to zase začíná. Tak tady se zavěsím. Tohle musím přeskočit. No, tohle, nevím teda. No, on zdrhnul. Nezdrhnul do prčic. Pryč, já zdrhnu. Tak jenom se tady s ním a já tam zase budu muset hodit něco. To mě jinak hnedka odpraskne. Tak. Tohle asi zdrhnul, nezdrhnul. Vždycky myslím, že zdrhne. Tak tady je cirkulárka. Musím bezpečně přeskočit. A ho zametu. Sice ten boss zamete se mnou, no tady už je konec, tak tady bude druhý boss. No ale kolik já mám? Já nemám nic. A mi to teď sice něco doplní, no ale a čipy kolik, no. Prd. Tak tady asi nepřežiju. Jo, tady ještě není boss, tady, ještě mě to tady přizabije. Tady to mám na čas a musím rychle se dostat do exitu. Protože mám jenom 40, no 50, tam bylo vlastně na začátku sekund. Takže musím spěchat. Nesmím se zdržovat. Cirkulárky. Ano, přímo jsem skočil do toho, do bodáků. To nebylo dobrý, že se tady nechám takhle zabíjet. Tak jsem ho posunul mimo obraz a on už je vyřízený tím pádem. Když se trošku doléčím možná. Sekne a tady už je konec. A teď tady bude boss a ten mě seřeže. To je mi jasný. No a i když čipů mám docela dostat, teď ještě dostanu nějaký navíc, že jo? Jo. A že by mě neseřezal, ale asi jo, seřeže mě stejně. Já ho můžu takhle párkrát trefit, to je sice hezký, ale on tady začne blbnout s energetickýma koulema. No a teďka už mi došlo střílení, teďka musím ručně. On tady začne dělat fejkový kopie. A už je tady koule. Kdyby tam neházal ty koule, tak by to ještě šlo. No. Já ho sejmu, já měl poslední čárku. Zázrak se stal. Stal se zázrak. No, tak to jsem nečekal, zatím jsem ještě neumřel. Divný. Kolonel byl něco v oblasti programu. Katastrofa. Kolonelův mozek, mozkový vlny. Zastavili jeho život, jeho podpora života je, ještě funguje, ale nevydrží to dlouho takhle to dlouho nevydrží.
dostávám kapačku. Rychle. Další. Najdi další. Místo, kde kudy útočí ten vir, podle mě. Zkouším se k němu dostat. To je jako v Matrixu. On vlastně... Oni jsou v reálném světě a zkoušej jim najít v tom počítači to místo, kde útočí ten vir, nebo kde je, a dát to jako mě vědět, abych já tam šel a vyřešil to. Rychle. Než mi bouchne mozek. Což mi připomíná, že autoři Matrixu se tady možná dost inspirovali teda. To je podobný, jako když v Matrixu po nich šly ty chobotničky. Fúzní dělo jsem dostal. Další zbraň. Díváme se, co to je. Fúzní dělo je tohle. Jo, to je roztrojka. A to jenom takhle vyzkouším. Tohle. Ale to vůbec nepoužívám. To je zbraň, kterou používám naprosto vlastně vůbec. Ne nejméně, ale vůbec. A navíc tady musím jít nahoru a tady budu padat dolů a musím tady, myslím, že, teda nevím, jestli tady. Ale myslím, že jo, musím mít nějaký ty čipy, až budu potřebovat někde opravdu někoho zastřelit na dálku, aby mi tam nepřekážel. No, tady jsou ty rozjížděcí plošinky, takže tam musím dát bacha. Protože mě to rozjede. Dál skočím. Hlavně se na tom blbě udržuji. Tohle bude horší. Nebude to horší, protože tady třeba potřebuju to sejmout. Protože jinak by to sejmulo mě, no jasně. Dobrý, no. Tak dobře. Takže jsme se vrátili. Ono se to tam samozřejmě objeví znova. A já už nevím, jestli mi to vystačí na další střelu. Vystačí. Tak. Tohle už sejmout nemusím, tady uteču nahoru. Tak to bylo těsný teda. No, já jsem si říkal, kdy už mi to konečně nevíde, teď se musí skákat těsně z konce. Tak, tady se zavěsím. Uf. A mě to budu muset nějak načasovat. Tak. Takže teďka to bude horší. Si posunu obraz. Tak mi to nevyšlo, tady mi to většinou nevychází. A co teď tady na druhé straně? No tak tady jsem vůbec neměl vyměřený. A tady je ještě plamenomet navíc. Ježiši, zůstaň tam. Ne, neskákej tam, když je tam oheň. Dobrý. Kolik mám životnosti? No, málo. To zařvu. To bylo blbý. Ale tady neproskáču v životě. Nevím, jak se to stalo, ale přežil jsem to, ale to neznamená, že to přežiju do konce. Je dvě čárky, dva čipy, to je nula. To je jako nula. To mi nemůže vystačit. A teď se musím rozběhnout, skočit. Tady musím skočit malinko, protože nahoře ty žlutý věci mě zabíjejí. Mám takhle málo. Tady musím zase málo. A ještě, když tam není ten plamen. A teď mě to sešsmaží. Zázrak. Ještě jeden zázrak bych prosil. Ne, už se nepodařil druhý zázrak. A teďka umřu. Druhý zázrak. No tak teďka umřu, protože tady to nikdy nedokážu proskočit.
Podle mě musí mít zatím těsně, těsně a teď to přeskočit ve pravý moment, když ono to couvá. No, to se mi nemůže nikdy podařit. Tak znova, no. První život v háji. Ne. Co ty se otáčíš? Já jsi nechal zabít zezadu jako minule. Tak, tak, dobrý. Tohle musím sestřelit. Musím vlasy do ruky, tak. Tak, tady to můžu proskákat. To není dobrý, já to radši odprásknu, aspoň tady ten dolní. A to bych si mohl vzít rovnou. Ale vlasama bych to mohl taky odprásknout, ne? To jsem ještě neskoušel. Jo, čipy. Tak jsem se napakoval trošku. Tou levou stranou bych taky mohl jít, tam to vypadá, že to je jednodušší. Prčit, to jsem úplně, no tak jdeme druhou stranou, tady jsem ještě nešel tudy. Tam nejde vyskočit? Opravdu. No tam asi, opravdu nejde, tam tudy jde asi spadnout jenom. Aha, jde to, sice dost blbě. Ale jinak potom nahoru to jde dobře, no. Líp. Ne, dolů, tak. Dobrý. Jsem to chtěl sejmout. Ne, ono mě to zabíjí i na dotek. No, tak dobrý, no, tak to, že jsem to chtěl sejmout, tak jsem to za prvý nesejmul a ještě mě to dvakrát trefilo. No, vlastně, to tady musím skákat úplně od konce a když tam lítá tak ostnatá koule, tak to je problém. A jsou tady zase vohýnky. Ježišmarja. Takhle jsem tam měl zůstat stát a ne tam jezdit. Dobrý. Tak, tohle by neměl být úplný problém, ale byl. Dokonce větší, než jsem si myslel. To zase se smažilo. Tak. Tak, tady jsem se rozběhnul. Na druhou stranu hned vyskočit. Malý skůček. Zase malý skůček, když to nehoří. Větší a větší. A ne, dolů ne, proboha ne. Ježiš, drž se. Znova. Malý skok. Ještě jeden malý skok, ale ne. Když to hoří. Co tam dělám? Tam skáču na místě. Už mám zase jenom 4 čáry. Tak. Ježíši Maria, se dostanu zase tam. Ono mě schodí, tahle ta blbá vosnatá koule. No, tak. Takhle mě to zranilo, ale aspoň jsem se dostal za to. Jenže to mě úplně prdplatný, protože teďka mám, mě něco na mě jednou šáhne po mně, jo. Třeba tohle. No. No tak vypadá to, že dneska to nedohraju. Takže ten můj nejlepší výkon byl už minulé. A vypadá to, že se nedostanu ani odsaď. Nevím, jak je to možný. Jak to, že se mi tady nedostává životnosti? Tady jsem byl vždycky normálně naživu. Co mě tady zabíjí? Tohle zabiju. Ještě to oberu. Tohle teda taky zabiju. Aby se neřeklo. Ještě to oberu.
Kde je to druhý dílo, to teda nevím, když tady mají být dvě. Půjdu starou cestou. Tak. Tady se nebudu snažit dozabíjet. Tady jsem to přežil tentokrát. Tady jsem to tentokrát nepřežil, ale nevadí, to je moje první zranění. Tak. Ne, tady to neklouže, neblbnout. Tak teďka mi to docela jde, bych řekl. Běda. Proč skáču tak brzo, blbě? Nevadí. Ještě je to dobrý. Tak, přestaň foukat. Tady zase tohleto. Musím začít skákat dřív a pak musím rychle zase dál. Ne. Dřív a dál. Je to úplně v klidu. Tak, tenhle ten trapák, ten mě zabije radši tady. Tak, ale mě by mě neschodil dolů. Na mě asi trefí, ale ať mě neschodí dolů. Ale on mě netrefil. Zázrak. Zázrak se stal. A tady mám před ním nebo za ním. Zkusím před ním. Ježiš, nech mě. Ale konec. A sakra, boss. Ježišmarja, co si tady na něj vemu. Tady mi to asi jedno. Tady ho musím zabít až na konci speciálku. Uvidíme. Tak, on tady bude chvíli blbnout. Teď ho musím přeskakovat, protože jezdí nízko. Můžeš se zrovna rozhodit jet víckrát. A to jsem nechtěl, jsem chtěl na mé vlasy teďka ze začátku. No, takže teďka bude jezdit vysoko. Třikrát ho neklepu. Ještě dál. Jo, je vysoko. Třikrát naklepáno. Ono to vypadá, že když jsem u kraje, tak on přijede a lehne. Jinak jezdí sem tam pořád, dokud nejsem u nějakého kraje. A sakra, tak to moje taktika asi... Moje teorie nevyšla. Jezdí jak chce, zkrátka. No, už... Sakra. Už blbne. Už je rychlej, jo. Už si sedne. A hnedka plivne. Takže teďka už by mi... Už bych mu moc toho nenafackoval. Teď mu nestih dojít. Takže teďka ho na dálku budu zabíjet. Teďka už mi došly střely, takže teďka už ho na dálku zabít nemůžu, takže můžu vždycky bejt u kraje. Až tam sedne, tak ho praštit a rychle zdrhnout, protože on strašně rychle plive. A je po něm. Tenhle je takový jednoduchý, i když mění tu taktiku, že na začátku se pomalinku otáčí, pomalu plive. Ale je dobrý. Už to bude horší. Životnost doplněná. Pár čipů málo, no. Tak, konečně náš hrdina byl propojen s oblastí programu. Jeho momentální
pozice nebo lokace je tam, že zničil obranu v oblasti 3. Pokračuje do oblasti 4. Koloneli, odpověz, koloneli, O'Connore. Tady je Scott. Jsem já, kolonel. Proč byla komunikace přerušena po poslední velký šokový vlně? Protože jsem měl vlnu v mozku a málem jsem zhebnul. Já se ještě ptám, proč. Tvůj vstupní bod byl odpečetěn. Jakmile si zničil obranný obvody v oblasti 3, tak jsme našli speciální oblast a je tam nová hromada nepřátel. Dostaň se do obranných obvodů v oblasti 4, jak nejrychleji můžeš. Dostal jsem kvantový bomby. Aha, to jsou myslím takový dynamity, ty budu potřebovat. U bose ale. Takže teďka je nebudu plejpat. Podíváme se. Jo, dynamity. Asi jenom vlasy jadu. Jak to, že mě to voholilo? Pojď. Ne, oni mě tady uzabijí tyhle základní nemehla. Srdce jsem si vzal, další dvě. Ale tohle je ninja, takový hnusnej, toho nemám rád, toho tam nechám. Se strašně blbě trefuje. Mám si tam kung fu, ale tam nejdu. Takže zase tady budu vrškem. Jo, tady dokonce musím, tady sem bych nevylez. Tohle dole zabiju. No, nahoře taky zabiju, protože tam musím. Nějaká padací plošina na půl. Tamhle ty plameny, nebo co to je, to by mě zabíjí. A tady máme život. Tady když zabiju, tak tady mám život. Ha. Tak tady malý skok, velký skok. Tak to, že mi to tady nikdy nevyjde. K tomu ninjovi nejdu, tohle sejmu. Tenhle už to zmizel, jo, radši. No, ten si vystřel. Nic mi nedal. Ne, to nemám rád, když on tady střílí. Les, zabiju. Nic mi to nedalo, tak zabiju i tohle, třeba mi to něco dá. Jo, srdce. Nemáš kam utíct srdce. Taky srdce. Ty chceš zdrhnout, já to vidím. Vždycky zdrhal za obraz. A nic mi stejně nedal. Ale tohle je epifálista. Čipy, jo. Většinou nic nedává epifálista. Takže tady se asi... přesunu sem. Tady je tenhle pomalu lezoucí... ale já se tam k němu vydám a zabiju ho pětma. Dal mi srdce. Dolů nejdu. Tam jsem, dolů jsem nikdy nechodil za těma jednozubama. A sakra, tam jdu, aniž bych chtěl. Ale oni mi... pak jsem tam jednou naschvál šel, abych si nabral nějaký věci a oni mi nic nedali. No, zase mi nic nedali. Jo, tady musím dělat ten poloskok. Ne krátký a ne dlouhý. Jinak bych s hlavou zajel dolů. Nebo dolů, do těch bohínků. A tady už zase je to dobrý, tady jsou malý skoky. Ježiši, asi nějaký pták. Ne, ne, fuj, hnusnej ninja, jdu pryč. Ježiš, tady ten kamenej. To tam nechám. Ten vyjede z obrazu, tady ten chňapák. Jo, a já půjdu horem, ale tady si musím vzít toto.
tady zabiju. Tak. No sakra, tady na to musím skočit ze zhora. Ježiši, já jsem se neodrazil nějak, nebo jsem nechtěl. No a tady už je konec. Teď tady bude boss, sakra, tady bude boss. Tady bude boss. Ježiš, tady budu potřebovat dynamity. Jestli jsou tady takový ty vůči a laser, tak vůči musím zabít dynamitama. Sakra, je to ono. Je to ono. Vedle. Tak to není dobrý. Protože... Tak tady chcípnu. Já jsem netrefil ještě ani jedno oko. Dobrý, no. Takže jsem všechno vyplejtval. Netrefil jsem ty oči a já nevím, jak ty oči mám zabít jinak, když nemám žádný dynamity. Protože vlasama je asi nezabil, podle mě. A bez toho, aniž bych je zabil, tak tady nemůžu existovat. No, teď jsem je v obě oka jsem trefil. Cípli, sláva. Tenhle vypadne nahoru. Asi teda ty dynamity ještě nechám, protože až bude dole, to hodím do ksichtu. No minule, když jsem to hrál, tak jsem hodil, teď nevím jestli jeden, nebo maximálně dva dynamity přímo do těch očí a bylo po nich. A bylo to úplně v klidu. Ale to byla asi náhoda. Já musím, aby vystřelil, ale aby mě nezastřelil. Takhle. A ještě jednou. On pak sleze. Tak, teďka sleze, bude blbnout. A až doblbne, tak mu hodím dynamit do ksichtu. Úplně není nutný, tady ho můžu zabít ručně. Nic jiného nezbyde už. A takhle už jenom dodělám, jenže on ještě párkrát půjde nahoru. Já se bojím. Tak, zablbne si. To bylo těsný. Ještě ve vzduchu můžu trefit tak. Pojím. Tak, blbni. Blbnul, ale tak rychle. Tak už mu to hníje. A dvě čárky, to už je pomalu po něm. Je tu, hej. Taky dobrý až na ty oči. Tam teda opravdu nevím, jak je mám zabít, když nemám dynamity. Možná nějakou jinou speciální zbraní by to šlo taky, ale když nemám čipy, tak mám jenom vlasy a pěsťovku a tím to těžko zabiju. To je takový chaos. A ani to nevypadá, že když je trefuju těma vlasama, že by blikali nebo něco. Máme zaměřený nepřátelský... Zase to místo, kudy tam lezou. Invaze. Zobrazím to na monitoru. Počkat. Koukněte se na monitor. Je to Hyperionský vývojový satelit. Ale já jsem si myslel, že byl ztracen před mnoha lety. Jsi si jistý, že je to Hyperion? Samozřejmě, že jsem si jistý. Ale vypadá jako, že je ovládaný počítačem. Náš vlastní satelit použitý v boji proti nám. Ale myslel jsem si, že naše vesmírný
družice, nebo jak bych to nazval asi, jo, byly stavěny s sebezničujícím zařízením. Nemůžeme ho prostě odpálit? To není tak jednoduchý. Program ke spuštění, program k jejímu spuštění je uložen v oblasti 5. Není žádná cesta, jak se tam dostat. Nemůžeme se tam dostat. Koloneli, slyšel jsi to? Můžeš se tam dostat ty a zničit obranný systém v oblasti 5? Rozumím. Jsem na cestě. Já se tam dostanu, když ne oni. Teďka můžu použít dálkově ovládané bolo. Dálkově naváděný, bych řekl spíš. To je docela dobrý a budu to používat. Tyjo, já to nedohraju. Já si myslím, že jsem měl občas štěstí minule. Když tady slyším ty bola. Tohle bolo. To používat teďka nebudu, na to přijde řada. Jdu tu pazouru pryč. Hezky, než mi to vlítlo dozad, tak jsem ho sejmul a on zmizí, ta pazoura jistě. Jo, tohle je takový ten šílený level a pak bude ještě šílenější. Ježiš, pojď sem, neházej a pojď se nechat zabít. To jsem nečekal, že tam přijedu takhle. Takže tady máme zase nějaký ledy. To mě nevadí, tamhle dole je ninja, za ním nejdu. Tady jsou rozjížděcí plošinky, to mě trošku znervozňuje. Jsou takhle jedno. Počkat, já mám takový pocit, že tamhle nahoře bude život. Asi tam zapnu tohle, to asi jim ho. No proč jic? No to nesejmulo. No, je tam život. To je jasný důkaz, že to znám, jak svý boty. Plošinka proti mně. To by se tady to nikdy na poprvý nepřeskočí. Tak musím úplně od konce skočit, abych se nenapích na ty zelený stromy elektrický. Tak znova. A až od konce, tak dobrý. Tady je to takový složitý. Dobrý, tady malý skok. Ne, to je bodák. Tady musím si teď. Takhle, malý skok. A ještě musím bezpečí. Tady až zajedou bodáky. Tu projdu. Uf, to bylo těsný. Jak to, že mi to neskočilo? Aha, ono to z toho neskáče. To jsem mohl si uvědomit. Tohle zabiju, něco mi dá. Ne. Tady budou zase jezdit nějaký ostnatý koule. To musím dávat bacha. Tady bude zase další. Ono to teda moc jako koule nevypadá. Počkej, musím přední. Takhle, teď a teď. Tak. Vrčíc. Ono to jezdí jinudy. Tak dlouho jsem tady nikdy nebyl. Já myslel, že to jezdí po stejný dráze furt takovouhle. A ona zmizla úplně. Já jsem schopný skočit tady na druhou plošinku. Už jsem zase viděl, že jsem skočil blbě, ale naštěstí mi to nějak vyšlo. Au. A tady bylo zase vždycky někde místo, kde jsem spadl těsně před koncem a šel jsem to zase celý znovu. Mám skákat teď, anebo teď. Zkusím radši teď.
jsem to zkusil dobře. Tady je to. Když on jde doleva. Teď. Ne, tady to není. Teď to bude. Já nevím, kde to bylo. Každopádně teď to vypadá, že to zvládnu. Já to dál. Ale teď ještě nebude boss a to je změna. Teď bude peklo směrem nahoru. Peklo směrem nahoru a vypadá následovně. Skok jsem udělal takový. Co se vedle, proč jsou tady dva? Tam mám asi... Na to musím se jmout. Trefujeme jednoho. Jasně. Já si tady plejtvám drahocený čipy. Ještě si tady skočím dolů. A ještě si tam nechám vyplejtvat... ...to srdce. Aha, já mám plnou životnost. No tak to mi nevadí, že jsem mu vyplejtval. Jsem si ho nevzal. Tady totiž neměli být ty dva nepřátelé, tam měla vyset ta hlava na konci. Jeden nepřítel na konci hlava? Taky divný. Ano, to... No, to je jedno. Tak tuhle tu hlavu taky potřebuji takhle sejmout. Hlavně nesmím spadnout dolů, protože... To proč má se tam objeví znovu? Nesmím spadnout dolů a hned to udělám. Vlasy, já už stejně nemám na nic jiného. Tady tu opici sejmu kopačkou. Musím hnedka do ní, jakmile bouchá, protože ono z ní občas něco vypadne a když nejsem v ní, tak to spadne dolů. No a tady bych potřeboval zase tohle doprčit, já na to nebudu mít, že jo. No já na to měl. Zázrak. Zázrak se stál. Tady to ale nebylo úplně tak nutné. Zabij ho! No, jdeme dál. Každopádně tady ty čipy budu potřebovat až nahoře. A opravdu nutně. A když je nebudu mít... Jakože je nemám, tak to jsem teda zhrvej. Jak to tam udělám? Tam to bez nich neumím. Že tam vůbec dojdu. Ale pár čipů. Bylo by to na jedny bola. Snad jo. No, každopádně tady toho bose stejně nedám. Tam musím u něj umřít a mít plný čipy, co mi dají, abych měl nějakou šanci vůbec. Už asi stejně být nebude. Já myslím, že tohle bose jsem dal s nějakou náhodou totiž. Takže... Můžu se... No tady už... Tady to znám hodně důvěrně, tady tu část, protože tady jsem... Jsem padal ze zora furt. A musel tam chodit znova. Takže uvidíme... No tak tohle je novinka, tohle se mi ještě nestalo. No, jsem na to zvědavý. Tak, tady je můj přeskakovací oříšek. Kolikrát spadnu dolů? Ne, tohle se nepočítá, jsem skočil s prostředkem. To jsem viděl. Jednou, ale jenom takhle krátce. A už to začíná.
Oho, jsem tady. Ne, nejsem. Nejsem tady, to bych chtěl moc. Kolik mám času? Ještě dost. Tenhle ten páňup. Normálně bych ho zastřelil speciální zbraní, ale já potřebuji šetřit. Srdce se hodí, ale potřebuji úplně jiný věci. Tak. Tohle musím zabít ručně, tak. A tamhle na to potřebuji bola, protože tohle nevím, jak mám zabít jinak. To tam nedošáhnu, takže asi mu bola. Hodím to, ono to zabije oba. A spadnu dolů a budu tam znova. No, tak, tak a teď se váhají. Teď už se tam nedostane. Jestli jsou tam znova, tak se tam nedostane už. No. Takže budu moc tý celý. Ty pojď sem, tebe ještě zabiju. Co s tímhle? No tam ještě stojím, dokonce se mi podaří ho praštit a ono mu to nic neudělá. To je opravdu geniální, takže se praštím do hlavy, spadnu zase dolů a můžu jít nahoru. Kdyby se mi ho náhodou podařilo zabít, aby tam byl znova. Nevím, na co tam čeká. No, to z něj vypadlo tohleto, to vůbec nepotřebuju. Taký srdce zbytečný. Hele, já jsem ho sejmul. Zázrak, tak jsem se naučil snímat. Uf, co se to děje? Já vím, že mám 30 sekund. Ale to bych možná mohl stihnout. Bo se stejně nezabiju tady s tím časem, ale aspoň bych nemusel jít znova celý level. Si stihnu teda. Tam už je exit, si myslím. 15 sekund, to by mohlo jít. 11. Jsem tam. A teď jsem u toho bose, který už nezabiju, protože tady. To bylo o náhodě. A ještě jsem se, myslím, připojoval a šel jsem celý level znova, takže jsem měl víc čipů, což teda nevím. To asi ne. On asi jo? Nebo nevím. Nemusí bolá. Já ho musím zabíjet nahoře do toho majáku. Takže problém je, že on ho odvírá jenom když jsem nahoře. A když jsem dole, tak po mě střílejí tady ty. No, teď mi to přizabije. Jsem tady byl pozdě. Ale mám málo životnosti, to bych ho mohl takhle na Karla zabít. Možná, jestli by to vyšlo. Já mám hodně životnosti. Že on mě ještě schodí dolů určitě. Jo, já jsem ho dostal. Zázrak se stal druhý zázrak. Tak to jsem nečekal. Teda. Asi jsem měl nějak moc životnosti, nebo co? I s tak málo čipama. Nevím, jak se ten má zabíjet, protože... Nebo vím jak, ale nevím, jak se mám vyhnout těm střelám od těch zelených milů. Zklamali jsme. Ty jsme zklamali, když jsem ho sejmul, že jo? Nepřítel deaktivoval hyperionský sebedestrukční program. A to je jako, co se děje dál, ne, co teď. Já jsem uspěl. Ale on ho deaktivoval. Je tady cokoliv, co můžeme u nás udělat. Myslím jako u nich, jako venku. Já jsem v počítači, oni jsou venku, tak jako z jejich strany, co můžeme udělat. Nic. No, možná tady něco je. Co můžeme. Pokud
dostaneme Colonela do hyperionského hlavního počítače, tak on může možná bude schopný reaktivovat ten sebedestrukční systém přímo. Je to naše jediná šance. Tady Scott, slyšel jsem, co jste říkali. Dostaňte mě tam teď. Hned. Je to... jako opravdu, Colonely? Přenosový program je spuštěn. Tak mě tam poslali. Už jsem se tam zhmotnil. No a teďka... dostávám se k finálnímu boji. Sakra. Počkat, teď už je tam boss. Další. Já teďka nevím, jestli je hned teďka boss, anebo ještě půjde normální level. Na to nejsem připravený, na posledního bosse. Na něj nejsem připravený teda nikdy, ale... a sakra. Závěrečný boss. Tady ta první část je jednoduchá. Já se tady můžu schovávat pod ním. Tak ho mlátit do hlavy přesně, jak jsem ho teď netrefil, tak tak. To je v pohodě. Nevím, na co jsou tam ty plošinky nahoře, protože tam mi to připadá hrozně nebezpečné. Jenže já mu ustřelím tu palici. Pak je to horší. A myslím, tady jsem ho zabil úplně na poslední život. Myslím si, že... když umřu, tak je to jednodušší v tom, díky tomu, že já dostanu víc těch čipů a můžu použít víckrát bola. A taky není dobrý používat bola tady, když jsem úplně na kraji obrazu, tady. Protože já jak je hodím, tak já hodím asi 3 ty naváděcí střely. A oni 2 se objeví za obrazem a už nepřiletí. A lítá tam jenom 1. On to normálně okrade. Takže je dobrý házet tady, když nejsem u kraje obrazu. Skákadlí zastavuje. No, tak teď jsem zvědavý, jestli ho dokážu zabít po druhý, protože ta druhá fáze, ta je nebezpečnější. Tam se musím schovávat a blbě se do něj trefuje a je to úplně na prd. Tady se ho dá trefovat aspoň často. Tady v té první fázi, ale v té druhé je to horší. Už mu bliká ke dlubná. A myslím, že i ty střely budou se střelit tady. Tohle je pohodička. Že tohle je jako ten vír, co napadnul ten počítač, jo, ten hlavní. Nebo co? Ježišimara, jsem si ubral úplně trapně, jsem do něj se ho dotknul. Nebo ne, tohle není asi ten vir, tohle je... já reaktivuju to destrukční zařízení. A nebo nevím. Tak, je chcípnutej, teď se tomu bolá. A teďka to bude zlý, protože tady mám někde bezpečné místo, ale musím to furt jako ladit. No, mám víc životnosti než on, to je dobrý. To vystřelím teda, ono to bude vraždit. Vždycky 3x vystřelím. No a to je všechno, co jsem udělal s těma bolama. Protože navíc už nemám, no. A teďka ho musím dovraždit ručně, no, to je pěkný. Musím ho vždycky trefit 2x, aby jednou mu ubyla životnost. A trefím ho... jenom když je tady dole a zrovna... spojuje ty zelený ksindly. No, teď jsem měl šanci ho trefit a netrefil jsem ho. Takže je to na půl hodiny. A není to vůbec bezpečný. A když je takhle vysoko, tak tam nedošáhnu. Víc životnosti než on. Teď jsem ho jednou trefil. Poprvé jsem ho trefil.
Takže ještě mockrát. 12krát ještě musím trefit. 11krát. Ten mi přijde nemožný úplně. Myslím, že když umřu, jestli se nemám nechat zabít, protože pak budu moc vystřelit ty bola víckrát. Jo. Teďka jsem tam přišel s málo čipama. Ale jo, trefil. Zrak se stál. No, teďka on to rodí tu hlavu nahoře, takže nemám šanci tam došáhnout. Mě zajímalo, jak se tohle to má dělat. To se snad podívám potom ještě někdy na nějaký video někde. Protože takhle se to určitě dělat nemá. Zásah. Potřebuji udržovat svoji životnost nad tou jeho, aspoň o jedna. Pak na to mám morálku. Ale jakmile mám stejně jako on, anebo míň, tak už to vzdávám. Minule jsem ho zabil, když jsem měl poslední čárku. Oba jsme měli poslední čárku, já jsem ho ještě sejmul. Když on se rodí furt nahoře, sakra, pojď dolů, ne. Ne. To se mi snad zdá, že tady budu týden, opravdu. Zásah. No teďka, kdybych to udělal trošku později, do prčic, tak... On bliká, nevím proč. Možná, že už má málo životnosti. To nešlo. On úplně nahoře byl. Zásah. Dobrý, vedu o dva. To vypadalo jako zásah. Možná. Neslyšel jsem zřetelně, do prčic, to jsem měl trošku později. Zásah, vedu o tři. To půjde. Ne, proč jsem aspoň nestřelil, když už jsem byl vyskočený. Zásah. Neblbnout. Zásah, dobrý. Už má jednu čárku, dva zásahy a je po něm. Ježíš, on mi došel čas. Co to? Vlastně to taky, no. Já jsem to udělal těsně před limitem minule. Nevěděl jsem, kolik mi zbývalo, ale viděl jsem jenom, jak mi odečetlo ten čas na konci, takže to udělalo jen takový trp a byl konec odčítání. Pane bože. No tak to je ještě horší, než jsem si myslel. To je v háji. Takže tohle musím zabít rychle. No. To je pěkný, teda jako mám zabít asi rychle. Sekund. Já už jsem si myslel, že to mám v kapse. Pak se to tím dá trefit. Nemohli dát nějaký, já nevím, co, něco. Něco jiného než vlasy. No tak nakonec nejhorší bude ten čas. A taky kdybych to dělal aspoň tak, jak se to má dělat, že jo? Takhle se to logicky dělat nemůže. Přece to, když se to najdu na YouTube, jak se má, jak to někdo hraje, nějaký longplay, tak to tam nemůže takhle dělat, to se vsadím. Tady toho prvního bose třeba, ale podle mě nějaký ne. Na něco jsou tam ty plošinky nahoře, že? Třeba tam má vlíz a vždycky spadnout a během toho, co padá, tak ho zabíjet. No, ale kdybych tam byl kdekoliv, tak je to pro mě strašně nebezpečný. Čas by se mi mohl aspoň vynulovat, když tam jde ta druhá hlava potom. Tady bych ho nějak zabít. Nemůžu. No tak to už jsem 10krát netrefím, když náhodou můžu. A tak.
pak špatný úplně. Nenapadá mě, jak to využít ty plošinky. Maximálně, že bych se tam mohl odrazit a vyskočit vejš. Trefit ho, když má palici nahoře, ale já, kdyby aspoň nezraňoval dotykem. Ještě bych se možná mohl něco snažit. Třeba tady v té první vlně. Ale nevím. Cípnul, nastavím bola. No a ještě ubíhá čas, když on se tady rodí teprve. Co to je za nespravedlnost? Kolik mu to vzalo? Mu to nic nebere, ani. Ale můžu to použít aspoň třikrát, no. Co? No, teď už musím ručně. Možná mu mám odstřelovat ty... No, nemám. No, teď já musím doufat, že mi vyjde čas. Což mi teda nevyjde určitě. Zásah. Mimo, on mě zasáhnul. No, to znamená, že no, teďka vede on. Že já musím víc riskovat a tím pádem cípnu. No, to nejde tohleto. No, ještě když už můžu, tak ho netrefím. Musím být naprosto přesný, jo. Naprosto přesně otrefovat, nebo já nevím. Opravdu nevím. Zásah. Už jsme na stejno s životama, už zas ne. Takže jsem byl línej se skrčit, že jo? Skáču úplně mimo, protože zkouším už zoufalý triky. Tohle bylo dobrý, ale blbý. A je po mně. Tak opravdu netuším teda, takže to neuvidíme do konce, to už je mi jasný. Nevím, jak tím zázrakem jsem to minule udělal. Teďka jsem trefil třikrát. Možná ho trefit do té... Ty dlubny nějakou jinou zbraní, ty bola budou sice asi naváděcí, ale slabý, že jo, no, jenže tady do toho bych si dokázal představit, on zastaví chvíli, tak tady do toho něco hodit, nějaký jiný útok, to jo, ale tam do toho, tady tam jenom chvilku vždycky, trojitý střely třeba, který vůbec nepoužívám, možná, nevím, jak jsou účinný, nevím, jak to poznat. Úplně vyplejtvaný skoky teďka. Minule jsem měl nějakých 170 časů. Teď mám 235. Hm. Dynamit. Ten je dobrý, ale... Tak se ukaž. Jestli teď ne, tak už nikdy. Teďka bych musel opakovat level, když umřu. Měl hromadu čipů, tak to na něj naházím. Jak to, že mám jenom dva? No, takže můžeme jít na naši oblíbenou taktiku. Čekat, až se uráčí. Dostat dolů. Jsem trefil, on mě taky, no, ale furt ještě vedu, takže dobrý.
slabý, to jsem ho měl trefit. Musím být přesnej. Když to jde, tak ho trefit teď. Trapný. Trapně vedle. No, sláva. Takže zásah, už mu bliká kedlubna. Teď je moc vysoko, takže v pohodě. Teď to byla chyba a ještě jsem se nechal trefit. 170 teďka čas. Já jsem nějak promeškal, protože jsem koukal po čase. To byl zásah. Se mi zdálo. To byl taky zásah a můj taky. Ale vedu. Teď to nepůjde. Au, už nevedu. Tak to radši, ať chcípnu na čas. Ne, mě zabije. Zásah. Třeba srovnat skóre. To nebylo chytrý. Takže poslední rána je po mně. To bylo přímo blbý, no. Už má jenom dvě čárky. Zásah. Teď se mi zrovna daří. No prčic. Proč takový poslední zase je to jako minulé. Čárka, jedna, jedna. Takže já musím dát dva zásahy, jemu stačí jeden. Ne, já to dál. Jemu stačil tak jeden, nebo nevím co, ale už je po něm. Je tuhej. 124 času, no tak to je úplně v klidku, jako profík. Sice s posledním životem, o tom se zmiňovat nebudeme. Jako profík, no se teď se podívám na video a tam to bude jako profík. Satelit jede a bum. Haha, znova jsem aktivoval sebedestrukční zařízení. A zheblo to. Zpráva z Hyperionu. Mise splněna. Sebedestrukční program byl znovu zapojen. Byli jsme schopni odtamtud dostat kolonela? Ještě ne. Samozřejmě, pokud byl pořád uvnitř tak toho programu, když Hyperion vybouch, tak co? Tak by bylo po něm, po mně. Tady je Scott. Řídící místnosti. Slyšíte mě? Koloneli. Mysleli jsme si, že seš mrtvej. Rád bych se vrátil do mýho těla. Můžete pro mě vybrat přístupový bod? Jako v Matrixu, když to říkám. Rozumím. No, je to tady. Hyperionský vývojářský satelit, nebo vědecký, byl rozprášen na prach. Podle vyšetřování, který následovalo, tak během toho, co byl kolonel uvnitř satelitu, virus napadl počítač a rozšířil se a zmutoval neobvykle rychle. Ten virus si vzal informace z počítačových bank a použil je pro rozšíření teroru napříč vesmírem. Jeho cíl byl obsadit celý vesmír. Byl skoro dokončen, ale lidská duše a potřeba svobody byla silná. Díky těmhle mužům, jako tady, byl jako kolonelu, díky mně, duch míru lidí na zemi byl zachován. Ale musíme být obezřetní. Kdo ví, kdy podobný terorista se objeví znovu. Uf.
pauzovací titulky mají být. Takže jsme zachránili vesmír, já jsem to dohrál. Jsem se ani nepřipojil. Já jsem se nepřipojil, že ne? Že bych to dohrál na jeden zápas. Cože? Nepomožený. To můžu muset zkontrolovat, to si jinak napíšu do názvu videa. Takový mega úspěch. No, takže je to předchůdce Matrixu, dokonce bych řekl, že Matrix se asi inspiroval, i když jako u takovýhle malý hry, ale je tam dost teda podobností. V Matrixu taky hledali vždycky nějaký, nebo spolu komunikovali, aby našli nějaký bod, odkud se můžou vrátit. Přesně to samý bylo tady. Tam to byl telefon sice, ale tady to bylo jako něco. No je to zvláštní. Sadil bych si, že to určitě hráli tuhle hru jako malý. Každopádně ale nemuseli samozřejmě, to by mohlo napadnout úplně nezávisle na tomhle. Ale je to zajímavý, že tak to podobně. Takže tady si dáme, odmáčkneme konec. A tady je ty nějaký testování zvuku a do hry už se nedostanu. Já můžu jet, kam až se dostanu, do jedenáctky. No. Tímhle tlačítkem se to pouští. No každopádně se z toho už nedostane. Tak grafika taková normální mi přišla. Během toho hraní mám k dispozici vlasy jako útok, což je teda originální. A pěsťovku. Je tam trošku problém v tom, že ono to má samozřejmě animaci, aby to vypadalo hezky, ale ta animace je dost pomalá. Ty vlasy ještě jakž tak jdou, že to je docela rychlý. Ale ta pěsťovka to je úplně pomaloučtí. A když jsem to potřeboval v těch minulých hrách, tady jsem to skoro nepoužíval a nepotřeboval. Potřeboval jsem, že tam chodil třeba nějaký nepřítel sem tam a teď já jsem to potřeboval načasovat, aby ho trefil přímo, když je přede mnou. Takže jsem musel zmáčknout trošku dřív, než on natáhne a praští. Jenže to bylo strašně těžko načasovatelný, takže buď jsem promáhl na prázdno, anebo on mě už dávno zranil a já až jsem mlátil potom. Tohle bych chtěl nějak upravit, aby to bylo rychlejší a použitelnější. A taky možná trošku, aby to bylo na větší vzdálenost, protože já musím být skoro na pixel u toho nepřítele, abych ho vůbec na něj došel. Každopádně stejně se hlavně používají ty vasy, nebo aspoň já jsem to tak používal. No ve hře mi pomáhají zbraně, které dostávám za každý poražení bose, no vlastně jo, ale není to vlastně za bose, je to každý, v každém dalším levelu dostanu nějakou zbraň. Nejvíc jsem teda používal tu druhou, respektive první, co jsem dostal, ale vlastně jako je to vlastně je to třetí zbraň, jo. Mám první, pak mám takový to házení, co nemá žádný dosah ani účinnost, pak jsem dostal teprve to, jako ten plamen, který letí přes celou obrazovku a to je hlavně důležitý, že to má dosah až na konec, což jsem hodněkrát využil. A ty další věci jsem moc nepoužíval. Co se týká té roztrojky, tak to jsem nepoužíval vůbec. A potom tam byly ty dynamity, ty jsem použil hlavně u toho bose na ty oči, a jinak taky vůbec. Potom tam byly ty bola. A ty jsem použil na dva bose vlastně, jo. To jsem použil na toho robota, na toho Hyperiona. To vlastně... Oboje byl vlastně Hyperion. Takový ten robot nahoře, jak jsem ho mlátil do té houkačky nahoře. Tak tam. A potom na toho závěrečního bose. No ale jinak jsem ty zbraně vlastně se snažil vůbec nepoužívat během hry. Jenom nabrat ty čipy, abych to měl potom na bose a mohl s tím zmasit. Takže to bylo takový docela jako ušetření. Nebo nepoužívaný během hry. Kromě té... toho plamene přes celou obrazovku, který jsem občas použil. Že možná škoda, no. A líbilo se mi, že ty levely nejsou čistě jenom level boss, level boss, level boss.
ale občas se tam objevilo něco nového, že byl třeba level a pak měl být boss, ale nebyl, ale byl krátký level na 50 nebo 60 sekund, který musím rychle proběhnout. A potom byl teprve boss. Tak to bylo taky zajímavý. A nebo před tím Hyperionem, tam byl vlastně normální level a pak měl být zase normální boss, ale nebyl, a pak byl ten level nahoru jak jdu. A potom teprve byl boss, takže to byly vlastně dva levely. Ten level, kde se chodí nahoru, tak to je častá moje kritika docela takovýchhlech věcí, kvůli tomu, že já pořád lezu někam nahoru, pak najednou mi uklouzne noha a spadnu zase úplně na začátek a to vůbec není zábavný. Ale tady za prvý se neděje to, že bych spadnul úplně až na začátek, to bych, jako ne, že by to nešlo, ale on, jak se tam zachytává na těch chytech, tak oni mají docela velkou oblast kolem, že nemusím být přesně na tom, aby on se tam automaticky chyt, on se chytá automaticky, nemusím nic mačkat. Takže když padám někam z výšky, tak on většinou se někde zachytnul, anebo tam byla nějaká podlaha, kde jsem se zastavil. Takže jsem nedopadl úplně na začátek. A to je možná ten důvod, že mě to neštvalo. Protože v těch ostatních hrách, já teďka nevím, jak se ta hra jmenovala, ale tam byl i problém se dostat nahoru. No. Tady ten problém dostat se nahoru zas takovej není. Tady je spíš problém dostat se tam tak, aby mě nezranili, nebo abych nespadl o kousek níž, nebo něco takového. Ale tam tu hru, kterou mám na mysli, tam jsem jezdil takhle šikmo, tak tam byly všude samý šikmý plošiny. A tam opravdu jsem mohl vyskákat nahoru a špatně skočit nebo něco a spadl jsem úplně až na začátek. Tak to bylo opravdu o nervy. Ale tady se to vůbec neděje. Ty nervy se mi neděly. Takže ačkoliv je to taková úplně nedobrá taktika nebo vlastnost hry, že můžu ze zhora spadnout až na zem na začátek, tak tady mě to neštvalo. Ale stejně by to šlo vylepšit, že když prostě už se dostanu v obrazovku vejš, tak by se tam mohla nějak uzavřít ta podlaha, aby když spadnu, tak zůstanu na té podlaze a nebudu mít tu šanci spadnout až na začátek. No a potom tam mám to chytání se za ty chyty. To je zajímavý. Není to složitý, protože ono se to děje samo. Občas ve hrách musíte třeba zmáčknout a chytit se tam. A když nezmáčknete, tak se tam nechytí. Tady se chytá automaticky a jak jsem říkal, je to jednoduchý, protože ta oblast je velká okolo. A kolikrát se mi stalo, že i já jsem viděl, že tam skáču špatně, že jsem vedle toho chytu. A už jsem se připravoval na to, že spadnu dolů, ale ono se to tam samo chytlo. Takže v tomhle je to dobrý. Ještě je to udělaný tak, že to není jenom tak, že někde jsem chytnutý a hotovo. Ale já můžu být na tom chytu otočený doleva nebo doprava. A když jsem otočený třeba na jednu stranu a chci na tu stranu skočit, tady odsaď tam, a je to daleko, tak tam skočím. Dobře. Ale když jsem na tom samém chytu, ale jsem jenom otočený na druhou stranu a chci skočit tam, tak tam nedoskočím. To je taková zajímavost. Že opravdu, když musím dát bacha, kam koukám, kam chci skákat, abych tam koukal, když je to daleko. Když je to blízko, tak tam skočím i tak, ale když jsem otočený na druhou stranu, tak tam prostě nedoskočím. To se mi taky párkrát stalo. Nevím, jestli v tomhle hraní, tady možná ani ne, tady už jsem si dával pozor, ale v těch předchozích jo. No a co tam ještě bylo? Některý ty nepřátelé mi přišli dost těžký, nebo jako těžký. Ne těžký tím, že by nešli porazit, ale tím, že strašně rychle začínají útočit a já nemám moc prostředků, jak je sejmout, pokud bych nechtěl používat ty speciální zbraně na ty čipy. Takže, ale zase na druhou stranu jsem si s nima musel nějak poradit a nebo použít ty čipované zbraně. Takže asi kromě toho ninji, který je tam zavrtaný v té hlíně a vyleze, toho jsem tady radši úplně přeskakoval teďka. Protože jinak jsem se tam s ním mlátil a kolikrát jsem ho ani nedomlátil a radši jsem zdrhnul. A ubral mi půlku životnosti zbytečně, jak jsem tam s ním šaškoval. Teďka jsem ho ignoroval úplně. A některý nepřátelé můžu odstranit i tak, že je posunu pryč z mapy nebo z obrazu. Takže některý se tam objeví, chodí tam sem tam třeba. A já posunu ten obraz pryč, vrátím se a oni jsou tam furt. Ale některý zase posunu obraz, posunu zpátky a už tam nejsou. A některý dokonce přijdou ke mně, otočej se, jdou pryč a sami z toho obrazu odejdou a už se nevrátí, už tam nejsou. Takže to je zajímavý.
No a potom, co se týká toho skákání, tam některé ty plošinky jezdí jedním směrem. A já když jdu po nich, tak samozřejmě mě to rozjede, že jsem hrozně rychlej. A skočím o to hrozně daleko. Což je v pohodě, ale pak jsou tam obrácený ty jezdící plošinky a ty mě zase naopak zpomalujou, což by bylo normální, ale oni zpomalejí i ten skok, takže když já jdu proti té plošině a potom chci skočit, tak skočím sice stejně hodně vysoko nebo normálně vysoko jako vždy, ale dopředu, jak jsem zpomalený, tak to skočí strašně malinko. Ale ta hra s tím počítá, takže musíte vždycky úplně z konce té plošinky, když je to tam takhle natěsno. A to neplatí jenom o těch posuvných plošinkách, ale i o ostatních. Ale ty posuvný jsou o to horší, že právě to mění tu dílku toho skoku, takže je to o to těžší. A ještě když vám tam dají tu nejmenší plošinku o jedné kostičce a s tím máte někam skočit, a která ještě jezdí, no tak to už je trošku problém. Ale dá se to, no. Ale tady to, myslím si, že není nutný v těchto hrách dělat a spíš bych dělal větší plošinky, aby se skákalo pohodlně a ne takhle úplně o milimetr, aby to musel člověk měřit. No ale jinak celkově v pohodě hra, podle mě. Trošku jsem se na začátku vyděsil, tam jak přišel ten nepřítel, přilítnul a letěl skrz zeď. Naštěstí, jak jsem říkal, je tam asi třikrát nebo čtyřikrát v celé té hře, takže je to v pohodě. Ale to jsou nejhorší věci, když vy se tam musíte všemu vyhejbat, všude jsou zdi a musíte to tam řešit. A teď najednou přilítne nějaký nepřítel skrz všechny zdi a samozřejmě vás sejme. Tak to jsem si říkal, ježišmarja, jestli tady budou takovýhle nepřátelé, tak to bude hrůza. Ale naštěstí tam byly opravdu, asi čtyřikrát tam byly jenom použité a jenom tak si někde prolítnul, kde jsem ani většinou nebyl, takže to bylo úplně v pohodě. No a co se týká těch věcí, co sbírám, tak tady sbírám vlastně čipy životnosti a dva životy jsem tam našel. Možná bych jich našel víc, ale to bylo takhle jako náhodou, co tam bylo. A je dobrý, že když se člověk připojí a opakuje potom celý ten level, tak vlastně tam najde znova ten život. Jo, takže ho má vlastně znova. Nebo respektive, když bych umřel v tom levelu a opakoval ten level, tak bych tam našel ten život znova. Takže mám vlastně tak jako nekonečno životů, dokud se nedostanu někam dál, kde už ten život nejde znova brát. Ale já jsem tady v těch levelech nikde neumřel, myslím. Jsem umřel až u bossa, ne? Ne, já jsem umřel v nějakém levelu. Jo, v tom, co jsem šel nahoru vlastně, no. Ale tam žádný život, myslím, nebyl. Jinak ty levely normálně, co se jde do strany, tak tam ta obtížnost není nějaká extra. No zase, že by to bylo úplně jednoduché, to se taky říct nedá. Kor tam dál, ty přeskoky, jak tam jezdí ty ostnatý koule, což vůbec nejsou koule, tak nevím, proč tomu tak říkám. Takže úplně jednoduchý to taky není, ale že jsem to dohrál, to si budu muset ještě podívat, jestli jsem se připojil. Si myslím, že ne. To se mi zdá nějaký divný, že bych sem... No já jsem umřel jenom tam, jak jsem šel nahoru. A potom u toho závěrečního bossa. Myslím. No je to zajímavé. Takže za mě dobrý. Dobrá hra. Jedna z těch takových, kde člověk, když to neumí, a na začátku jsem to vůbec neuměl, tak se dostane někam, umře, hraje to podruhý a dostane se zase o kousek dál. A když tam někde umře, tak má pořád pocit, jako, že to není konec, že už se v životě nemůže dostat dál, ale přesně naopak má pocit, no jo, kdybych to zahrál tady líp a tamhle se dostal, tady měl víc životnosti, tak se dostanu dál. A to je na tom to super. Takhle by ty hry měly mít ty hratelnosti, že mám pořád pocit, že se dostanu dál a dál a že mám šanci se dostat dál. Ne jako třeba v mým takzvaně jako oblíbeným Yogi Bearovi na Mega Drive, myslím, kde jsem měl přesně opačný pocit. Se dostal někam a pak už jsem věděl, že to bylo maximum a že i kdybych se tam dostal znova náhodou, tak se v životě nemůžu dostat dál, v žádném případě. Tak tady je to přesně naopak tak, jak to má být. Přemýšlel jsem i nad tím, jestli by bylo dobrý, aby ta hra měla nějaký kódy, že bych si zadal kód a dostal se rovnou do toho levelu. Je pravda, že bych nemusel, kdybych umřel v půlce, opakovat ty předchozí levely, ale šel bych rovnou dál. Ale není to tak dlouhá hra. A dá se to naučit tak, že ten kód vlastně tady nepotřebuji. Takže by to byla spíš škoda, že by to dohrál
hrálo víc lidí s menší snahou, takže by z toho neměli takový užitek, jako když to dají od začátku do konce. A není to tak otravný, i když já jsem to hrál teďka třikrát za sebou. A několikrát jsem to i opakoval v tom prvním levelu. V tom prvním hraní. A pořád je to celkem zábavný, takže ty kódy by tam asi neměly vůbec smysl, což jsem si snad myslel, že ani nikdy neřeknu. Takže kdybych tuhle hru měl v té době, tak by byla určitě jedna z nejlepších, protože, jak říkám, má to ty vlastnosti. No. Akorát nevím, jak je to s tou znovuhratelností, protože jestli bych tady něco vymyslel novýho, možná ty taktiky na ty bose nějak vyladit víc, hlavně na toho posledního a na toho s tou houkačkou na hlavě. To by možná mohl být jeden problém, že bych se mohl zaseknout u nějakého bose a nevěděl, jak na něj, protože zatímco ty ostatní šli nějak umlátit, u té kytky jsem, to na to přijde asi každý, že ona zrychluje, pak se musí nějak speciálně zabíjet, nebo speciálně jako trošku jinak, ale vlastně furt stejně jenom jednou do ní praštit a zdrhnout. Ne běžet k ní, praštit a zdrhnout, ale bejt u ní, praštit a zdrhnout. No, tak to není žádná velká taktika. No ale potom, jak tam byl ten s těma očima, ten laser, tak kdyby mě předtím v minulým hraní, vlastně v tom prvním asi už, nenapadlo zkusit hodit granát na ty oči, který způsobil to, že chcípli, tak možná bych tam skončil úplně, protože bych nevěděl, jak na to. Protože jsem zkoušel potom zabíjet oči, teda vlasama, i tady vlastně. A to vypadá, že za prvý se nedají trefit. A za druhý, i když je trefím, tak to vypadá, že jim to nic nedělá. Takže nevím. Kdybych z toho dostal dojem, že nejdou zabít a musím zabíjet toho hlavního i přes to, co tam lítají ty oči a všude střílej, tak bych možná skončil. Ale mě to napadlo, náhodou jsem se trefil. Tady bylo vidět, že jsem se těma dynamitama absolutně nemohl trefit zase. Takže to byl druhý extrém. Ale na druhý pokus už se to dalo. No. No a potom jsem měl problém zase v minulý hře u toho s tou houkačkou na hlavě. Teďka mi to vyšlo. Hodil jsem tam párkrát bola a potom jsem měl větší životnost než on. Takže jsem jenom seděl u té houkačky a mlátil do toho. A on mě vždycky sice zranil, ale já jsem mu ubíral, takže vlastně jsem byl furt napřed a on chcípnul dřív. Takže to bylo v pohodě. Ale jestli se to takhle má dělat, to se mi úplně nezdá teda. No a potom ten poslední boss. Tam jsem chcípnul na ten čas. To už jsem opravdu si myslel, že to nedám. Protože to se opravdu budu muset potom ještě podívat na nějaký longplay, jak oni to dělají. Jestli tam zase zjistím, že to dělají úplně stejně jako já, tak nevím. Já vždycky čekám, že tam najdu něco novýho. Ale tady si opravdu myslím, protože tam jsou ty plošinky, vůbec jsem je nepoužil. Takže opravdu si myslím, že nějak se to má dělat líp. Taky jsem to dělal strašně dlouho a že mi dojde čas, to už je jasně vidět, že tam dělám něco blbě. Ten začátek samozřejmě je jednoduchý, ale trvá dlouho, takže i to si myslím, že dělám blbě, tu první část. A tu druhou, kde on už nemá tu hlavu. Tak to je úplně šílený, tam musím čekat na to, až on jí dá dolů a zrovna jí začne zhmotňovat. A v tu chvíli mám šanci mu dát jeden úder, možná. No a tímhle způsobem, že se má normálně zabíjet, to se mi teda vůbec nezdá, ale bejt jinde, tak jsem mrtvej. A nezabijou už vůbec, takže nevím. Na to se ještě musím podívat, až ukončím tohle video, jestli opravdu tam je nějaká strategie na to. Takže za mě dobrá hra. Já to můžu ukončit a příště se můžeme vidět zase u nějaký další retro hry. Doufám, že minimálně tak dobrý jako tahle s podobnou hratelností.